Nová trojkoalice, která v následujících čtyřech letech povede Olomouc, podepsala koaliční smlouvu. Primátorem bude i nadále Miroslav Žbánek z vítězného hnutí Ano. To bude mít v městské radě šest zástupců. Volební koalice pro Olomouc spiráty Piráty obsadí tři místa, hnutí společně dvě. Sedm členů rady je uvolněných, čtyři neuvolnění. Programové prohlášení chce mít nové vedení města Olomouce hotové do konce ledna příštího roku. Zcela novou léčbu melanomu oka nasadili začátkem září jako první v republice lékaři onkologické kliniky fakultní nemocnice Olomouc. Pacientka se vzácným nádorem oka, který postihuje 6 lidí z jednoho milionu, podstoupila léčbu pouhé 3 a půl měsíce od jejího schválení. Nová terapie dokáže utlumit průběh nemoci a prodloužit nemocnému život. Další účinky léčebné procedury budou dále zkoumány. Možnost prohlédnout si naši planetu z mimořádné výšky měli žáci 8. třídy z Olomoucké základní školy Zejerova. Díky projektu Dotkni se vesmíru. Jeho náplní bylo sestavit, vypustit a podopadu najít sondu a získat unikátní záběry. Vypouštěli v Praze. Nahoru vynesl sondu balon naplněný héliem až do výšky 23 kilometrů. Při návratu k zemi dopadla poblíž let nad Sázavou. Žáci ze základní školy Zajerova tak mají řadu nádherných snímků i spoustu cených znalostí a dovedností. Olomoučtí dobrovolní hasiči dostali nové vybavení i techniku za 100 000 korun, osvětlovací systémy, ochranné prostředky, dýchací techniku i speciální hasičský vysavač. Město Olomouc vše nakoupilo za přispění Olomouckého kraje a hasičského záchranného sboru České republiky. Vybavení je určeno pro sedm jednotek dobrovolných hasičů. Letos už například dostali dobrovolní hasiči z místní části Lošov vozidlo s hasičskou vestavbou v hodnotě 550 tisíc korun. Zaparkovaná auta v Olomouckých ulicích stále brání v provádění blokového čištění. Jen během jednoho rána řešili městští strážníci více než desítku aut, která technickým službám překážela. Každá lokalita je přitom s dostatečným předstihem osazena značkami s upozorněním na termíny prací. Policie vyzývá řidiče, aby značení respektovali a vozidla včas přeparkovali, předejdou tak zbytečným komplikacím. Od začátku roku strážníci řešili téměř 400 podobných případů. Expozice více než čtyřdesítek významných regionálních zaměstnavatelů, dvou desítek středních škol a také několika univerzit byly k vidění v pavilonu A na výstavišti Flora Olomouc. Po dvouleté pauze způsobené koronavirem se tam opět konala burza práce a vzdělávání. Cílovou skupinou burzy práce jsou nejen pouze lidé, kteří hledají zaměstnání nebo chtějí změnit kvalifikaci, ale i žáci středních škol kteří uvažují teprve o dalším svém pracovním uplatnění. Další cílovou skupinou jsou žáci základních škol, kteří teprve přemýšlejí o svém budoucím povolání a přemýšlí o tom, jakou školu si vyberou. Já jsem rád, že střední školy prezentují ty studijní obory tou moderní interaktivní formou, takže zejména u těch technických oborů je možno vidět robotiku, 3D tisky, konkrétní výrobky, takže takové lákadlo pro mladé kluky, jako jsou formule nebo závodní buginy, které mohou být součástí studentských prací, samozřejmě jsou tou výbornou marketingovou atraktivitou zajímavé a je to vidět i na těch, na těch žácích. Letní návštěvnická sezóna v Olomoucké zóna Svatém Kopečku je u konce, v zahradě ale ani teď nezahálí, pokračují práce na několika investičních akcích. V rámci té nejvýznamnější vzniklo i šest podzemních nádrží na dešťovou vodu, která se bude přepouštět do dvou zrekonstruovaných vodních ploch. Úpravy centrálního rybníčku poblíž výběhu pant červených už jsou těsně před dokončením. Budují se také nové inženýrské sítě a upravují se komunikace. I přes drobná provozní omezení zachovávají návštěvníci Olomoucké zoo stále svoji přízeň. To nejzajímavější ze světa nezávislé knižní tvorby bylo k vidění v Olomouci na osmém ročníku knižního veletrhu Litr za účasti více než 40 nakladatelů a tvůrců z celé republiky. Jeho podtitul Svatý papír připomněl současný nedostatek papíru i jiné alternativy v tomto oboru. Součástí veletrhu byly kreativní dílny pro veřejnost, výstavy, koncerty, divadla i videoprojekce. Na něj pak navázaly dny otevřených dveří do olomouckých ateliérů a kreativních studií.